Tady tohleto je velikánský mohutný dub, který potkal osud, který čeká většinu zdejších velkých stromů, zarostl v lese a proto uschnul. Největším nepřítelem starých stromů solitérů je právě housnutí lesu. Mladší stromy ty staré brzy přerostou a tak se k nim nedostane potřebné světlo. Proč je to ale problém? Je to problém v tom, že na starý stromy je vázaná obrovská část přírodní rozmanitosti, kterou najdeme v lesích. Většina těch organismů, ať jsou to ty lišejníky, brouci, ale často i třeba ptáci hnízdí na těch starých stromech, tady třeba čápy speciálně, volavky, dravci, tak velmi podstatná část z těch organismů, který mají tyhle staré stromy rádi, nedokáže žít nikde jinde. A pokud o ty stromy přijdeme, tak přijdeme i o tu biodiverzitu, která je na to vázaná, a jsou to opravdu stovky druhů organismů. Typickým obyvatelem tady těch mohutných starých dubů je ohrožený a chráněný tesařík obrovský. Jeho larva chroustá několik let pod kůrou a potom se brouk prokouše takovouhle dírou ven. V podstatě typicky je to, že do té díry se dá strčit prst. U nás moc tak velkých brouků není. V letech 2006 až 2014 proběhlo na 14,5 tisících hektarech jihomoravských luhů mapování starých stromů. Výzkumný tým zajímalo, jak se lesy měnily v čase. Porovnáváním leteckých snímků ze 4 různých období zjišťovali, zda byly lesy světlé nebo husté. V roce 1938 tvořily husté lesy polovinu všech lesů, světlé lesy pak celých 40%. V roce 2009 už husté lesy zabíraly celé 4/5 veškeré zalesněné plochy, ale rozloha světlých lesů klesla na méně než 6%. Houstnutí lesů je výsledkem útlumu lesní pastvy a nástupu moderního lesnictví, ke kterému na našem území došlo v 70. letech 19. století. Dneska takovýhle stromy, ty mohutný veliký stromy, v podstatě nám nerostou, nevyrostou, protože takových míst, jako je tady třeba ten řídký les, je strašně málo. Dřív to bylo udržované buď pastvou domácích zvířat a předtím velmi pravděpodobně pastvou divokých zvířat. Takže v podstatě jako původní podoba té krajiny je nějaká takováhle, ne ten zapojený les, protože v tom zapojeném lese vlastně chybí ty velký zvířata, chybí tam ta pastva. Pro zachování toho biotopu dubového otevřeného lesa by to chtělo sem zavést, zase vrátit pastvu hodně.